Jo, dobře. Takže následující přednáška bude o game designu v praxi. Což znamená, že se vám chystám ukázat opravdu pod pokličku toho, co děláme u nás. Ukážu vám i nějaký game design dokumenty, co máme, doufám, že dostatečně scenzurovaný. Tak, jenom něco o mně. V běžném životě jsem hajný robátko a designérem jsem 14 let, což je vynikající, protože jsem za tu dobu vydal dvě hry. To naprosto super. Bezvadná práce. Sice se jich prodalo relativně hodně, ale v zásadě ty dvě hry není jediný, co jsem dělal. Za tu dobu jsem udělal pět velikých design dokumentů, takže jsem mohl vydat pět her, což bohužel nedopadlo. Tři velký, řekněme, a ještě pár menších se nakonec nedostalo na světlo světa. Takže nakonec jsem se tak nějak rozhodl, že se mi to tak úplně nevyhovuje, tak dělat si věci do šuplíku. Proběhnul nějaký restart a založili jsme si vlastní studio, kde teda víceméně je to na nás, co budeme dělat. Zatím. A doufám, že to tak zůstane. Důvodem, proč jsem tady, vlastně je, že v loňském roce jsme, se nám to tady docela líbilo, přišlo mi, že sem chodí hodně lidí, že to má nějakou docela perspektivu a že by stálo za to, kdyby se někdo opravdu podělil o zkušenosti, ne tím, že si tady poplácá po zádech, jak se mu něco povedlo v minulosti, nějaká jedna věc vytržená z kontextu, ale kdyby jsme fakt jako dali nějaký návod víceméně, jak se to má dělat, který by byl výhodný ve výsledku i pro nás, protože lidi by tak nějak věděli, co můžou čekat, když půjdou do nějaké větší firmy dělat, jak se to dělá a my tím pádem bychom měli malinko lepší perspektivu, co se týče nějakého náboru zaměstnanců a podobně, takže to částečně je to zjištný, ale myslím si, že když ta scéna nějakým způsobem poroste a ty lidi budou trošku informovaní a budou se orientovat, takže to bude jenom dobře. Takže to je náš cíl. Je to samozřejmě bez záruky, protože já nemám v designu v České republice, no teď už tady vlastně jsou nějaký obory, které se věnují i dokonce asi dva lidi od nás přednášejí na vysoké škole o hrách. Ale v zásadě já jsem samouk, já jsem ani žádnou příručku, jak se mají dělat hry, nikdy ani nepřečet, takže je to bez záruky, možná to někde někdo dělá líp, ale nejsem si jako jistý, že se to dá někde zjistit. A aby to nebylo, že jenom já tady budu něco vykládat, tak jsme se rozhodli udělat celý pásmo, že těch přednášek je pět, co budou mít lidi z naší firmy, a snažíme se to udělat jakoby takový celý ten proces popsat, to znamená, já budu mluvit o tom, jak se ta hra vymýšlí, pak bude navazovat Viktor Bocan, který bude říkat, jak se to potom realizuje, co se skriptu týče. Roman Zavada bude říkat, jak se vlastně ty věci, co si vymyslíme, dělají po grafické stránce a Michal Hapala bude říkat, jak se ty věci programujou. Martin Klíma pak má trošku přednášku, která je zítra trošku jakoby mimo tohleto, ten koncept, ten má prostě o produkci, jak se dělá produkce a v zásadě to s tím souvisí taky. Já teda začnu o designu a nutno říct, že ryba smrdí od hlavy, to znamená, že pokud je špatně design, je špatně všechno, dá se říct. A v současnosti to často vypadá tak, že společnosti investují prostě do velkolepých projektů obrovské peníze, ale v zásadě to, o čem ten projekt bude, dělá nějaký jouda, který nemá vůbec žádný předpoklady k tomuto dělat, prostě bývalý tester, který se někde vyšplhal po něčích zádech někam a teďka je teda designer nebo kreativní ředitel. Do toho mu samozřejmě kecá nějaký fórum producentů a dalších darmožroutů, který jako buď to by se měli stát designérama, ale tam by brali méně peněz a museli by někoho poslouchat, tak jsou producenti, ale kafraj do toho ostatním lidem. A ve výsledku všichni mají pocit, že tomu rozumějí, protože dělat třeba dobrou grafiku, to se pozná relativně na první pohled, kdo je dobrý, kdo je špatný. A u designu je to bohužel podstatně horší, protože nápad má každý, kdo má díru do zadku a jak si tím pádem, než se ten nápad realizuje, tak není úplně jistý, který je vlastně dobrý. Takže
To je trošku problém určit vlastně, kdo je dobrý designer, kdo špatný. V každém případě to znamená, že když se tenhle ten koncept na začátku nepovede, tak jako je to všechno špatně a nezáleží prakticky na tom, kolik milionů dolarů jste do toho navráželi a prostě máte špatnou hru. Takže na designu velmi záleží a není tak úplně jedno, kdo to dělá a neumí to dělat každý, což jako teda já jsem začal dělat design s tím, že se tak jako všeobecně uvažovalo tenkrát, že designer může být každý, tak proč ne ty. Přednáška je, jak se stát designerem snadno a rychle. Vezmu to opravdu od píky, včetně té idei, jak dostat nápad, jak něco vytvořit. Samozřejmě to je nejtěžší a většinou se vám nepoštěstí to, že by ten nápad mohl být váš, obzvlášť ve velkých firmách. Tam prostě to studio má nějaký většinou záměr, nebo už prostě někde dělá pokračování 150. něčeho, takže tam prostě jste musíte být vcelku ovládaný nebo řízený tím, jak to je nastavený tam. Ale v zásadě, když to vezmeme idealisticky a budu mluvit za sebe, tak já osobně nemám nikdy nápad na základě peněz. Nemám, nikdy to není tak, že bych si řekl, tohle se prodává, to budu dělat. Na druhou stranu nic se neudělá zadarmo, takže vydělat by to mělo. Takže je potřeba zkombinovat pár jako aspektů, když něco vymýšlíte, pokud jste, nechcete být teda rozervaný umělec, kterýmu je všechno jedno, tak toho, co chcete vy, toho, co budou chtít ostatní, co nikdo nedělá, protože to má, když to někdo chce, tak to má dost velký potenciál, že se to prodá. A co zvládnete udělat samozřejmě, i když vám to dá zabrat, protože klást si snadné cíle je, není úplně nejlepší strategie možná. V zásadě si myslím, že tenhle ten přístup mají ty nejlepší tvůrci všeobecně. Já třeba mám za tohle docela rád Stevena Spielberga, který dělá věci, které jsou sice komerční, ale většinou mají nějaký i poměrně přesah, že to nejsou úplný sračky. A když tak natočí jednu sračku a následně si za ty peníze, co na tom vydělá, natočí něco, co chce a co se za stolik peněz nevydělá, což je přístup, který mi velmi sympatický. Nicméně přistupme teda k nápadu. Takovým, jakoby, nastíníme si tady takový brainstorming, jak jako teda vzniká minimálně v mý hlavě nápad na to, co bych chtěl dělat. Tak dá se říct, že třeba například mám rád sci-fi z 80. let, jako jsou první Hvězdní války nebo Vetřelci. Mám rád třeba nový film The Raid, jsou věci, které prostě mě nějak významně oslovily. Zároveň mám rád Metal Gear Solid nebo prastarou hru Project Firestarter, která byla, řekl bych, dost silně inspirovaná Vetřelcema, i když dneska by to na ní asi málo kdo poznal. A vyrůstal jsem v dobách, kdy se všude prezentoval vesmírný program, to znamená, že jste všude našli obrázky, ručně malované obrázky nejrůznějších raket a modulů a mělo to všechno dost takovou specifickou vizáž. Bylo to dost takový zvláštní designy, což se zpětně v těch filmech prolínalo, takže vypadaly velmi, velmi specificky. Zároveň nemám moc peněz, nemám možnosti velkého publishera a tak jako tak přemýšlí člověk, jak tyhle věci zkombinovat a řekne si, co takhle, kdybych udělal něco, co má dělat jako Raid, ale zároveň to bylo tak trochu jako Vetřelci v uzavřeném prostoru, takže to nedá moc práce po grafické stránce třeba, bude to v zásadě málo práce po grafické stránce a po technické, ale budu tam muset nacpat hodně designového obsahu. A v zásadě bude to udělat za relativně rozumné prostředky. To znamená, mám teda nějakou ideu, co by se mi líbilo, kdybych udělal. Tady mám pár obrázků toho specifického vzhledu, nevím, ono, jak to tady bude takhle, jak se to dá přenést tady z těch příšerných fotek do reality, ale dneska, když se ty všechny věci rendrujou a vyrábějí se strašně jako prakticky cokoliv, tak ty filmy z 80. let měly takový kouzlo, že vypadaly strašně přirozeně, že prostě tato chodba vypadá jako chodba, kterou možná byste našli i tady v tom baráku a zároveň vypadá sci-fi. Tato úvodní scéna z Hvězdných válek, když jsem ji viděl, tak mě dost, prostě úplně omráčila, přišla mi strašně, strašně jako realistická, i když to bylo sci-fi, byl to první de facto sci-fi film americký, co jsem kdy viděl někdy v roce prostě 80,
80 něco. A nebo tahle ta úvodní záběr z Vetřelců, kdy ta raketa prostě plave tím nekonečným vesmírem, to je prostě něco, co mně přijde, že se už dneska nedaří filmům zreplikovat a strašně rád bych to jako znova viděl. Tohle je celku neznámý film Outland, který měl taky výborný prostředí, ten film samotný o sebe nebyl zas tak boží. Samozřejmě famózní postavy z těch filmů, ty filmy byly mnohem jakoby drsnější a syrovější než dneska. A tohle je teda indonéský, tuším, film Raid, který trošičku tu syrovost těch 80. let má. A co se mi teda vlastně líbí, musím si potom definovat, co se mi na tom líbí, o co mi vlastně jde, proč to jako chci dělat, co bych z toho měl vytáhnout. Samozřejmě líbí se mi ta atmosféra, ta syrovost, o který mluvím, to prostředí, nevypadá to umělé, vypadá to, že by se to opravdu mohlo stát, nejsou to takový ty nakašírované scény z těch super mega lesklejch věcí a tím pádem to působí i mnohem přijatelněji pro diváka, bych řekl. Zároveň tam je ta, samozřejmě ve všech těch věcech je nějaký, nebo z toho konceptu, že teda budou vetřelci vesmíru, tak je cítit nějaký strach z neznáma, že se dostávám do nějakého prostředí, kde mám obavy, co se mi dál stane. Přirozenost, o kterou jsem mluvil. Je to boj normálního člověka, není to žádný superhrdina nebo cool frajírek, jak se dneska často dělá ve velmi zvláštní situaci. A člověk má jako pocit, že by se to mohlo stát i jemu vlastně. A zároveň ta situace v těchto těch, třeba v tom filmu The Raid má jasný schéma. Prostě chlápek stojí v přízemí a musí se dostat nahoru, všechny cestou zabít a přežít to. Je to úplně prostě jednoduchý koncept. Od začátku člověk ví, co čeká a od začátku ví, že to bude průser. A že teda to bude něco strašně dramatického. A zároveň ty postavy opět To jsou 80. leta byly strašný, ale super byly v tom, že byly opravdu syrový a že ty hlavní hrdinové, často teda reprezentovaný ty nejlepší Brucem Willisem, byli normální lidi. Kouřili, mluvili sprostě, měli problémy doma, nechodili v oblečený v cool hadrech, měli různý nekorektní poznámky, celý to působilo velmi přirozeně, nebylo to prostě kašírovaný. A tohle to si myslím, že pořád spoustě lidí chybí a je to opravdu dobrý potenciál pro to oslovit velkou část lidí, kterým se tohle to nedostává. A zároveň bych si měl teda ještě určit, o co mi jde. Jestli chci dělat akční věc typu Painkiller, to znamená, že se nebudu soustředit na část těch věcí, které tady popisuju, nebo jestli chci prostě jenom akční řezačku, kde bude chlápek říkat vtipný hlášky, a nebo jestli chci mít nějaký přesah. To znamená třeba, když se podíváte na Smrtonosnou past, tak to je v zásadě primitivní akční film, chlápek, která nestojí při zemi, ale stojí na střeše a má se dostat dolů a cestou zabít padoucha, ale ten film má strašně moc politických referencí, je jako velmi chytře napsaný a když se na ně člověk dneska podívá, tak vlastně zjistí, že mu o té době, ve které se odehrává, říká strašně moc, i když v té době samotný byl přijatý jako naprostá vylízaná akční pakárna, tehdejší třeba kritikou. Že? Ale dneska možná je víc sdílnější o tom, co se tenkrát dělo, než spousta intelektuálních filmů o rozlitém mlíku. Další věc, kterou teda dá se říct, že mám ujasněno, co chci dělat, a teď si teda musím říct, co vlastně to bude představovat v tom herním rozměru. Jak dosáhnu toho, abych tohleto na ty hráče přenes. Jak budu vyprávět příběh, jestli to bude prostřednictvím nějakých animací nebo opravdu jenom Half-Life-ový styl, že tam lidi okolo mě budou něco říkat nebo že budu nacházet nějaký deníčky. Jestli chci, aby to byla opravdu čistě hra, to znamená, že se budu primárně řezat a okolo nic moc nebude, nebo jestli chci, aby to byl zážitek, to znamená, že tam budou scény, ve kterých se něco bude dít a já třeba budu omezený, nebo jestli to nebude jenom primárně akce, jestli ta akce bude minimum toho zážitku. Jaký bude tempo, to znamená zase, jestli tam bude spoustu míst, kde budu dělat něco jiného, než je ten primární prvek hratelnosti. Jaký budou herní mechanismy, jestli teda to bude střílečka, jestli tam budu mít nějaké používání předmětů, jestli tam budu mluvit s lidma, jestli budu moct při domluvení si vybírat, co jim budu říkat. To všechno dohromady si teda musím dát a utvoří mi to v hlavě nějakou velmi už jako jasnou představu, co chci. A na základě toho, pokud to mám
srovnaný správně, tak už pak najednou ty věci se vynořujou v zásadě sami. Člověk najednou dostává nápady, jo, tam by mohlo být tohle, mohlo by tam být tamto. Ježíš, tohle by bylo super, tady ta scéna. Máme teda ideu, ale teď je samozřejmě dost důležitý ne si sednout a začít psát nějaký bláboli, ale hodně si to celý zrešeršovat, udělat si prostě výzkum, protože údělem ignorantů je, že prakticky duplikují jenom to, co někdo jiný vytvořil. To znamená, že se podívají na film a v zásadě ty scény z toho filmu převedou do nějakého herního zážitku a nic nového se tam nevyskytne a je to naprosto plochá blbost, co vytvořejí. A v zásadě se taky dá říct, tohleto těžko na cvičišti, lehko na bojišti, znamená, že když si uděláte dobrý research, tak strašně snadno vás potom napadají lepší věci, protože při tom výzkumu zjišťujete věci, které by vás ani nenapadly, a když se to pak začne vzájemně kombinovat dohromady, působí to, jako dostáváte opravdu super nápady. Takže není to o tom, že dělám válečnou střílečku, tak se podívám na Black Hawk Down a tím pádem vím, jak vypadá válka. Ani na internetu člověk nenajde všechno. Existují takové věci, kterým se říká knížky, a často opravdu je nikdo nenaskenoval a nejsou teda k dispozici na internetu. Je potřeba někdy i chodit do budov, jako je tato. V zásadě se dá říct, že třeba to, co my teďka děláme, tak já jsem strávil 2 roky tím, že jsem čet spoustu knížek. Nejvíc informací se mi dostalo z asi 120 let starý, asi z 1000 stránkový knihy od Zikmunda Wintra, která se jmenuje Kulturní obraz českých měst, kde se opravdu v době, kterou my děláme, dá dozvědět obrovské množství informací, sice v naprosto chaotickém pořadí, ale je to úplně parádní. A zjistil jsem třeba, že všechny ty ostatní knížky, ty modernější, jenom jako přežvejkávají tuhle knížku do nějaký stravitelnější podoby, občas to něčím novějším doplňují, ale ne zas tak jako revolučním, aby mi stálo za to je pomalu číst. A samozřejmě prostě bavili jsme se s historikama, to je další věc. Já jsem třeba se snažil rok něco zjistit a pak jsem zavolal prostě člověku, který se tím zabývá profesionálně, a během jednoho dne mi zjistil ještě 10x tolik, co já jsem potřeboval vědět, a nebyl jsem to schopný zjistit. Spoustu věcí, pokud děláte něco historického nebo vědeckého, třeba nějaký sci-fi, tak se dá zjistit úplně snadno v archivech. Pro toho člověka, který se tomu věnuje, to velice snadná záležitost. Pro vás je to prakticky nedostupná věc. Takže já jsem prostě hledal informace o různých postavách prostě z 15. století a nešlo to, myslel jsem, že prostě neexistují ty záznamy o tom, a pak jako jsem řekl historikovi, a ten mi druhý den zavolal, tak jsem se koukal v Maďarsku do archivu a tam bylo napsané, že 14. května tábořil tamhle. A jsem říkal, jste byl v Maďarsku? Ne, my tady máme archiv a tam to všechno je. Jakože z Maďarska nějak propojený, netuším. No a samozřejmě není nad zkoušku na vlastní kůži, co znamená, člověk by měl cestovat, když dělá střílečku, jak si zkusit, jaký to je, když vedle něj něco velkého bouchne. Když dělá něco, kde jsou rytíři, tak si zkusit, jaký to je mít na sobě brnění. Prostě trošku si ty věci oťukat i v realitě, protože myslím si, že velká část třeba tvůrců dnešních vojenských stříleček jako v životě nevystřelila ze zbraně, nepotkala žádného vojáka a naprosto netuší, jak to je. A my třeba, když jsme začínali dělat mafii, tak jsme minimálně tenkrát si šli zahrát paintball, aby jsme viděli, jaký to je jako běžet a střílet zároveň, jestli se jde někdo trefit, jak moc se to klepe a takovýhle věci. Mně to zůstalo jako takový zábavný koníček do té doby, ale kdybych teďka měl dělat vojenskou střílečku, tak asi teda informací jsem díky tomu získal mraky, včetně toho, že jsem se prostě projel na tanku a zároveň jsem z něj střílel a takovéhle věci. A myslím si, že ten zážitek ve většině těch dnešních akčních her jako je diametrálně odlišný od toho, jak to v té realitě probíhá. A tyhle vědomosti, kdyby ty lidi, co na tom pracují, jako měli, a tak by je možná ty zážitky dokázali sdělit zajímavějším způsobem. Další věcí je nějaká teorie, protože když se do té práce pouštíte, tak byste měli mít v tom nějaký systém a nějaký
řekněme, prostě vědět, odkaď kam jdete, co potřebujete udělat za kroky a nedělat to tak jako nějak na přeskáčku a udělat si v tom nějaký pořádek prostě. Problém je, že to jde vydedukovat u těch her, které se dost rychle vyvíjejí a každá je vlastně velmi jako specifická, tak se to jde velmi těžko. Ty příručky jsou, příručky existují. Já jsem si je včera koukal na Amazonu, jaký, nikdy jsem je nečet, a koukal jsem se, co ty lidi, co je napsali, jako udělali, a zjistil jsem, že to je teda dost jako bída, no. Že ta nejprodávanější, asi nejúspěšnější příručka je napsaná člověkem, který se sice chlubí tím, že dělal na Uncharted a na nějakých takových celku známých titulech. A když jsem si pak vygooglil, co na těch titulech dělal, tak jsem zjistil, že je nějaký special thanks a additional writing a podobně, takže to jsou prostě všechno takový jako žabaři, se dá říct, který jako se přiživujou na cizí slávě a podle toho ty příručky jako často vypadají, nebo to jsou takový ninja teoretici, který vyrábějí nějaký teorie, ale sami v životě nic nedokázali. Například já jsem teda přečetl pár čtu příručky v psaní. Nejlepší je tahleta, podle mě, protože to je prostě polopatický návod, jak postupovat. Není to jako, nesnaží se vám to vnutit. Obvykle teda, ten, kdo se vám snaží vnutit nějakou teorii, podle který byste se měli řídit, tak to moc teda nemám rád. Ale tahleta příručka je dobrá v tom, že vám říká, jestli chcete začít psát scénář, tak si vemte papír, položte si ho na stůl a začnete psát. Na ten papír byste si na začátku měli napsat tohle a pak byste měli udělat tamto. A už vám neříká, co byste měli psát. Jenom vám říká nějaký pravidla, které jsou běžný a jenom na vás, co si vyberete. Špatný není ani Save the Cat, což už je teda taková jako filozofie, jak psát třeba, nebo Sid Field Screenplay, to jsou taky víceméně zkušenosti scenáristů a podobně. Ale jen tak pro zajímavost, příručky jsou příručky, v reálu ty věci samozřejmě nemusí ani zdaleka odpovídat tomu, co se tam píše, a je spoustu super filmů, když se teda bavíme o scenaristických příručkách, které jdou naprosto proti těm pravidlům, já nevím, tříaktové struktury a prostě toho, jak se má vyvíjet prostě děje a podobně. A dost důležitý je taky si uvědomit, že třeba Robert McKee, to jsem taky četl od něj něco, to je chlapík, který lektoruje scenáristy, jako opravdu k němu chodí ty nejlepší z nejlepších, tak sám nic nikdy napsal. Myslím, že jediný film, který mu natočili, se jmenuje Abraham, je to nějaká strašná křesťanská agitka, úplně příšerná. Na IMDb to má asi 40%. Tak, a to je autor nejúspěšnější filmové příručky. Takže jenom tolik jako k tomu, jak se podle toho řídit asi. A kdyby teda byl tak dobrý a řídil se sám podle vlastních rad, tak pravděpodobně napíše něco lepšího a někdo mu to natočí, což se nestalo. Já teda tady taky vykládám, jak to máte dělat, tak trošku vtipný paradox. V zásadě ale teda dostáváme se do vyššího levelu, začínáme teda lepit dohromady to, co jsme si navymýšleli, máme teda už trošku naštudováno, víme, co bychom asi tak chtěli dělat. A je teda potřeba si říct, co vlastně budeme muset udělat si v tom ten pořádek. Takže můžeme si říct, že hra je nějakým souhrnem těch herních mechanismů, pravidel, úkolů, situací. Někdy je to spojený příběhem, někdy je to prostě jenom nějaký koncept a dostáváte prostě úkoly a o ten příběh tam vůbec nejde. Já jsem přesně o tom, že pokud ta hra má příběh, tak by ty situace měly vyplývat z toho příběhu, dávat nějaký smysl. Ty situace by dál měly ten příběh rozvíjet, nebo sami by měly být příběhem, se dá říct. Měly by působit přirozeně, což minimálně pro některý lidi je dobrý, když běhají s růžovou kuličkou ve fialovém lese a připadá jim to strašně cool. Já osobně mám radši věci, které jako znám z reálného světa, je to věc kusu, ale myslím si, že primárně většina lidí má radši něco, co zná a v čem se dokáže trošku orientovat. To znamená, úplně na stupidním příkladu, když budete mít ve hře fialový nebe, tak to myslím velkou část lidí bude zneklidňovat. Když budou lidi mluvit nějak divně, než normálně mluvějí, nebo se budou v nějakých situacích chovat nepřirozeně, tak to prostě nebude působit přirozeně a přicházíte tím o část publika, která to nějak vnitřně cítí, že by to tam mělo být a zůstávají vám jenom psychopati třeba, kterým to nevadí. A myslím si, že jako ať už jde o cokoliv, tak by to mělo mít nějakou vnitřní logiku a realismus, čím se ní myslený, že to má vypadat jak fotka, nebo, ale mělo by to celý dávat smysl, mělo by to mít nějaký pravidla, kterých se to celou dobu drží
A ty by se měly platit i ve fantazii, ve sci-fi. Neměly by se prostě z ničeho nic někde objevovat nějaký nesmysly, který vyřešejí tu situaci za hráče, nebo který prostě nedávají smysl a nejdou pochopit. Teďka dál se teda postupujeme dál. Tady bych jenom zmínil takovou věc. Vy teda máte nějakou vizi, někde s tím přijdete, někdo to začne dělat, samozřejmě těch lidí je většinou strašně moc. A ten úděl toho člověka, který tuhle tu vizi má, je velmi obtížný, obzvlášť pokud ta vize není jako iterace něčeho už existujícího. Ten člověk by měl, samozřejmě je ideální, když ten nositel té vize je jeden člověk, protože se to pak nezvrhne v nějaký totálně něco úplně jiného, což obvykle nepřináší nic dobrýho. A ten člověk by se měl umět nestratit v tom, jak to vyvíjí, nezapomenout na to, co mu šlo od začátku, a měl by být schopný prostě si udržet ten tvůrčí záměr, o který mu šlo. Měl by odolat pokušení zalíbit se všem, což je velmi obtížný, protože celou průběhu toho vám bude spousta lidí říkat, že by tam mělo být ještě tohle a tamto, nebo že tohle to se jim nelíbí. A v zásadě budou se to snažit jako přetvořit na něco jiného, než to má být, což někdy může přinést něco do pozitivního a někdy taky naprosto ne. A tady je největší úskalí v tom, jako nezbláznit se z toho, že po vám všichni říkají, že něco špatně, a zároveň umět poznat, kdy mají pravdu, což se jako může stát velmi často. A uznat tu chybu a opravdu to změnit, i když teda máte nějakou vizi, tak to změnit tak, aby to teda jste opravili tu svoji chybu, který jste se mohli dopustit. A zároveň je teda potřeba rozlišit, když vám všichni říkají, že to je blbost, ale přitom vy máte pravdu. Ale není žádný způsob, jak to dokázat, než tím, že se to udělá a pak teda ty lidi uvidějí, že to funguje. S tím já se potýkám celku každý den. Když jsme dělali third person hru a nikdo ji nedělal, tak mě všichni říkali, že by bylo super, aby to bylo first person. Když teďka děláme jinou hru, tak mi to zase všichni říkají obráceně, že by to bylo lepší, kdyby to bylo tak, jak jsme to dělali dřív. Když chci něco červený, tak všichni říkají, že by to měli modrý, protože všechny hry to mají modrý. Když prostě děláte hru ze 30. let, tak vám všichni budou říkat ze začátku, že by to mělo vypadat jako sépie, protože viděli tuhle film a ten byl sépiovej a jinak to přece nebude vypadat jako ze 30. let. Když budete dělat hru o vikingách, tak si všichni budou myslet, že by měli mít rohy na helmách a podobně. A prostě jde o to nezbláznit se a ty lidi přesvědčit a zároveň nevypadat jako idiot, protože velice snadno pak jako ztratíte, si o vás všichni začnou myslet, že jste blázen a nebudou vás brát vážně, což jako je bohužel dost častá situace a je to teda většinou dost jako boj nějak vybalancovat to ve smyslu, že se dělá to, co chcete, není to blbost a ostatní to akceptujou. Pak se teda dostáváme v praxi k tomu, že musíte vytvořit nějaký koncept na tu hru, něco, čím ji budete prodávat, nějakou úvodní prostě dokument, ve kterém definujete to, co teda budete dělat pro ty ostatní, pro toho, komu to chcete prodat, ať už jako za peníze nebo jako ideu, který se chytí. Tam byste měli opravdu popsat ten hlavní motiv toho, co to je, nastínit, o čem to bude, definovat, co to je teda za žánr, jak se to bude hrát, vyjmenovat vlastnosti, featurey toho, co teda bude stěžejní na tom titulu, proč teda to bude ta bomba, shrnout všechny hlavní herní mechanismy, jakou to dá práci, ale aby si ty lidi dokázali představit, co to vlastně bude hra. Často se dělá i to, že se napíše třeba text, který popisuje jednu misi, to znamená, že napíšete prostě povídku, která popisuje naprosto detailně, co hráč zažívá, když to hraje, včetně toho, jakože a teď prostě mačká tohle a děje se tohle a je to strašně super. Jenom tak pro zajímavost, my jsme takovýhle koncept měli před nějakým 2 rokama, když jsme začínali chystat to, co teďka děláme. A teď po 15 nějakých měsících, co tu hru, nebo vyrábíme jako prototyp té hry, tak já třeba nemám napsaný příběh tak, že byste si mohli přečíst od začátku do konce, o čem to bude, ale naopak máme herní mechanismy, ty máme prakticky komplet, máme nějakou osnovu děje, to znamená x stránek o tom, co se tam bude dít, máme několik částí toho děje už rozepsaných, tak aby se dalo jakoby ukázat, co to bude za hru, ale žádný scénář teďka napsaný není, kromě asi 20 stránek,
A je to zase záměr, ideální teda by bylo, kdybych to měl už dřív, ty herní kdybych nepsal zároveň, co se ta hra už vyvíjí, ale ten postup by stejně byl takový, že bych radši nejdřív napsal herní mechanismy a koncept a teprve na základě těch herních mechanismů bych vytvářel ten děj, protože v tom ději pak můžu zužitkovat ty mechanismy. To znamená, že vím, mám ve hře kradení, takže do příběhu dám, že hráč musí něco krást. Často, třeba. A teď k samotnému game designu. Game designem teďka myslím, řekl bych, není to level design je popis mise. Game design je teda popis těch herních mechanismů. Nevím, jestli jsou někde k dostání nějaký detailní game designy větších her, jako třeba se snažíme dělat my, takže myslím si, že bude docela pozitivní, když tady nastíním, co to asi tak je. V zásadě se jedná o detailní popis herních pravidel a všechno, co ta hra, jak ta hra bude muset fungovat a jsem takhle slyšet dobře, aniž by to chrchlalo, teda by dvě, no, tak je to možná lepší. A všechno, co bude někdo muset dělat a nebudete to vy, tak by tam i to, co budete dělat vy, by tam mělo být naprosto detailně popsaný. Je to v zásadě návod, jak vyrobit hru. Má to stovky stran, my momentálně máme asi 300 a zdaleka to ještě není úplně hotový. Míra detailu je závislá na míře spolupráce, to znamená, že některé věci stačí nastínit a někdo další, kdo je převezme, je potom dodělá, protože vy nejste schopní třeba to technicky, jako tomu nerozumíte do dostatečné hloubky, ale v zásadě minimálně funkčnost, to, co by měl teda udělat, by tam měla být popsaná velmi polopaticky. A tady máte prostě výpis toho, tomu se dostanu ještě za chvilku. Cokoliv, co si vzpomenete, co ta hra obsahuje, by tam měla být. A zároveň já jsem teda dospěl k názoru, že i když to ty lidi pak nejsou schopní přečíst celý ten design dokument, tak je lepší, když ten jednotlivý člověk, co má dělat, já nevím, GUIčko, bude mít kapitolu GUIčko, přečte si jenom tu a v té kapitole bude naprosto neprůstřelným způsobem popsaný, jak to má fungovat a nebudou potom existovat takový ty, ty jsi tam neměl napsaný, jestli to má být A nebo B, tak jsem udělal C. A což se často děje. A zároveň by to teda mělo být co nejkratší, pokud možno, protože ty lidi samozřejmě jsou líní číst, takže vy se napíšete 20-stránkový popis GUIčka a ten grafik, co to dělá, si přečte prvních 5 a pak si řekne, že se vás radši bude zeptat, jak má udělat ten zbytek. Tady mám nějaký část obsahu, je to asi 1/4 obsahu našeho design dokumentu, takže vidíte, můžete si tam tak nějak najít, kolik to má, tak třeba vidíte HUD, má, jenom HUD má asi 10 stránek, teda tady má třeba 8, ale nebo kolik, ale v zásadě pak se ještě strašně moc věcí objevuje dál. Máte popsané ovládání na několik stránek a to není jenom kontrol, to i ten pohyb postavy a kamera je vlastně ovládání. Mám tam prostě popsaný naprosto polopaticky, jak má vypadat, jak má prostě kamera, jak má být daleko od hráče a takovéhle věci. Samozřejmě spousta těch věcí se potom nějakým způsobem ladí, takže mění. A ten dokument občas se stává jakoby zastaralým, že vlastně to nikde není napsaný, jenom ty lidi vědí, že to takhle mají dělat a je to tak nějak udělaný. Tohle opravdu vidíte, začíná to na stránce 124, končí to na stránce 150 a ten dokument má 300 stránek, takže tohle je jenom opravdu jako vybraná taková část. Tady máte jenom popis ku příkladu toho, jak v naší hře budeme řešit předměty. To znamená, je to teda RPGčko, vyskytují tam předměty, s těmi předměty mohou udělat věci. Takže je prostě potřeba popsat, jak se ty věci budou dělat a jak to bude fungovat ve hře. To znamená, potřebujeme ikonu, která bude se zobrazovat v menu. Potřebujeme 3D model, který bude třeba mít hráč oblečený na sobě, ale zároveň potřebujeme třeba 3D model, který bude zobrazený, když ten předmět vypadne na zem. Všechny tyhle věci musí být nějak definované, jak se budou dělat, jak to bude. Budeme tam třeba mít nějaké obarvování nebo poškozování těch věcí, to znamená, že budeme mít jeden druh kalhot, který budou mít moc libovolnou barvu, takže potřebujeme vyřešit, jak se bude ta barva přenášet na ten 3D model a na tu ikonu. Potřebujeme říct, jako, jestli budeme všechny ty věci potřeba vyrábět na všechny předměty, jak se budou předměty stekovat, to znamená, když budu mít meč a rozbitý meč, bude to jeden předmět, nebo to budou dva modely toho předmětu. Těch věcí najednou zjistíte, že u takovéhle kraviny, jako prostě máme předmět, je prostě 5 stránek popisu, jak to má fungovat. To samé třeba, já jsem strávil třeba 2 dny tím, že jsem řešil váhu předmětů v naší hře. Že zároveň chtěl jsem třeba dodržet nějakou váhu, která fungovala v době, ve které se ta hra odehrává, což jsou teda libry.
ale pak se dělilo na jakýsi naprosto obskurní, prostě váhový, nebo vlastně ani nesjednocený, prostě byla libra vídeňská a libra pražská a ta se dělila na 6 něčeho jiného a to se dělilo na 12 dalšího něčeho. Takže kdyby ten hráč pak měl teda jako koupit půl kila jablek, tak by to znamenalo kup čtvrt libry, 20 bambulánů a jeden kuplíř jablek. A myslím, že by tomu nikdo nerozuměl. Tuším, že v Ultimě měli nějaký stříbrný, zlatý a bronzový peníze a nebylo to desítkový, ale bylo to jako, že jeden zlatý je 15 stříbrných a 19 bronzových a prostě člověk nikdy nevěděl, kolik má peněz. Tam to bylo zobrazený, máš tolik těch a tolik těch. Člověk nikdy netušil, kolik jich má. Takže nakonec jsme se třeba dohodli, že budeme mít libru a nejmenší hodnota bude 0,1 libry, což nám jako dává nějakých 50 gramů a to znamená, že už jsme schopni tam mít i nějaký jako prstínek, který nebude obskurně těžký. A takové věci prostě je potřeba v tom design dokumentu celku vyřešit. To je ta technická stránka věci, zabere to obrovský množství času a většinou to asi nedělá ani jeden člověk. Teď se dostaneme teda k tomu level designu nebo k tomu příběhu a popisu toho samotného děje. To znamená, máme teďka koncept, máme nějakou osnovu děje, máme game design, takže víme, co to bude za hru. A teď tu hru musíme zaplnit prostě obsahem, to znamená tím, co se v ní bude dít, co hráč bude hrát. Dost často to dneska funguje tak, že se vytvoří nějaká hra, někdo vymyslí nějaký mise, jakože to bude super, budeme mít řezačku v Paříži, kde spadne Eiffelovka. A Franto, ty teďka napiš proč. A na dost hrách to je takhle zná. A Franta ještě navíc v životě žádnou hru nehrá, ale někde prostě nějaký pisálek z Hollywoodu, co udělal kuchařku Jamese Bonda nebo něco, ale dělal v Hollywoodu, tak jako teda se to takhle jako lepí dohromady, pak se mu řekne, no víš, a my tam máme ještě další misi, že pak budeš v Londýně a zničíš Big Ben, to přilep to nějak k tomu taky. A takhle jako to vzniká, a to je špatně, v zásadě velmi špatně to je. Nemělo by se o tom uvažovat tímhletím způsobem. Netvoříme prostě hru a příběh, tvoříme příběh, jenž je zároveň hrou, nebo ještě vyprávěnej prostřednictvím hry, takže by to mělo být jako celek, který by měl pokud možno teda napsat jeden člověk nebo skupina lidí řízená někým, kdo ví, co dělá a od začátku je jasně daný, o čem to teda je a proč to tak je, z čeho to vychází, co se tam děje. A ne, že je to naopak, že se doplňuje něco do něčeho někým, kdo netuší, o co go. Problém je, že se to dělá velmi špatně, protože díky nelineárnosti opravdu máte strašně svázaný ruce tím, jak ten příběh budete vyprávět. A ono i to jako vyprávění prostřednictvím hraní není zase taková jako jednoduchá věc. A protože musíte neustále vymýšlet jako alternativní verze toho, co se stane. Extrémní příklad je opravdu třeba Fallout New Vegas, který jako je geniální a vlastně to není příběh. Tam je jako x příběhů, který vy si můžete zahrát a opravdu to není taková ta laciná fráze, jako že my máme 10 konců, ale oni opravdu mají 10 konců. Těch 10 konců opravdu jako ovlivňujete a jsou opravdu naprosto, nebo i tady kolegové z Witchera mají několik konců a opravdu jako ty postavy se chovají jinak, opravdu to můžete ovlivnit. A takže vy vlastně jenom vytváříte situace a ty situace by mělo jít nějak slepit dohromady do nějakého příběhu, ale za to pořadí, nebo který situace se zájemně slepějí, to už je v závislosti teda na míře svobody, kterou tomu hráči dáte, je věc toho hráče. Takže vy buď to vy nevytváříte jeden příběh, vytváříte jich buď to několik, nebo jeden teda velmi lineární, ale rozhodně musíte řešit celou dobu, co se stane, když ten člověk když hráč zabije toho postavu. Co se stane, když si nevezme tuhle věc, tak a půjde už za tím člověkem, který mu ji má dát, co mu ta osoba řekne. A tím se to celý jakoby strašně zesložituje a nedá se to psát takovou tou klasickou metodou, že si sednete a začnete prostě psát a Franta jde tam potká Pepu a tomu dá klíč. Musíte to napsat jako, tahle ta jednoduchá věc ve hře se popisuje mnohem náročnějším způsobem. Ten rozsah toho celku je mnohem větší než film. Film má třeba 120 stran, dvouhodinový film by měl mít asi 120 stránkový scénář. Hra má třeba jako velká hra typu Mass Effect nebo Witcher má spíš těch stran stovky, tisíce. Je to mnohem podobnější seriálu nebo románu, kde se odehrává mnohem víc věcí než ve filmu.
Velmi často je nutná spolupráce víc autorů, to znamená, že zároveň tu věc píše hodně lidí, který někdo třeba řídí, který vůbec třeba sám nepíše, nebo píše jenom tu nějakou stěžejní část. Ty lidi zároveň můžou psát do jednoho dokumentu, takže my třeba opravdu máme všechny dokumenty v cloudu a píšeme, editujeme 4 lidi zároveň jeden dokument. Zároveň ty lidi měli by být na jedné vlně, nemělo by to být tak, že jeden si tam píše horor a druhý komedii, protože nemá toho druhého rád. A celý by to měl opravdu velet tomu jeden člověk, který to dá do nějaké roviny, protože působí celku nepatřičně, když opravdu najednou v něčem, co má působit depresivně, si někdo začne dělat nějaký vtípky třeba. Takže důležitá je ta dělba práce. Je to takový ten systém padajícího hovna, takže máte kreativního ředitele, scenáristu, což by bylo ideální, kdyby byl ten kreativní ředitel, a nedá se to třeba, díky množství práce se to nedá skloubit. Nemůže to být kreativní ředitel a zároveň psát 1000stránkový scénář, takže bohužel, proto tam je ten negativní smajlík, to někdy musí dělat někdo jiný a ne vždy, to je prostě ideální situace. Pak jsou game designéři, kteří teda vymýšlejí často samotný ty mise na základě toho scénáře. Pak jsou koncept artisti, kteří malujou, jak to teda má vypadat, nebo dělají nějaký storyboardy. Pak jsou level designéři, kteří to přivádí teda k životu. Technický designéři, kteří zajišťují, aby to fungovalo, grafici, kteří to pak teda musí vytvořit, programátoři, kteří to musí rozchodit, zvukař, který musí udělat zvuky tak, aby to mělo super atmosféru. A tester, který vám řekne, že je to celý na hovno. A v zásadě všechno je to na tom člověku nahoře, nebo na těch třeba třech nahoře, aby ty ostatní jako věděli, co mají dělat, a musí to těm lidem dostatečně jako polopaticky nebo správně sdělit, aby to fungovalo. A teď se dostaneme, máme teda nějak vyřešený příběh, a teď se dostaneme k level designu, což by měla být ta nejdůležitější část. To je v zásadě teda to, co dostane level designer nějaký z příběhu nebo nějaký koncept třeba mise, to znamená, chceme tady misi, ve které někdo má něco udělat, mělo by se v tom příběhu stát asi tohle a tohle, teď píšeme scénář a ty teda na tobě je, aby si jako teda detailně vymyslel tu misi, uvedl do života, jak má teda fungovat. Ten člověk musí vytvořit detailní popis, musí prostě tam vyřešit všechny ty situace, co když, to znamená, to když jabko nevezmu, co když jabko sežeru a nedám ho někomu a přitom ho potřebuju, co když půjdu do tady těch dveří, kam bych neměl chodit, protože tam potom něco mám nachystanýho. Zároveň v té misi by ten designér by měl tohleto všechno teda napsat, zároveň by měl vytvořit nějaký seznam pro ty ostatní lidi, aby teda grafici věděli, co do týmy se mají vyrobit za grafiku. Všechny modely, všechny předměty, které si vymyslí, aby věděli, v jakých lokacích se to odehrává, jaký postavy se tam budou vyskytovat, kde budou savey, kde budou objektivy, nějak tu misi zanalyzovat, což teda, já jsem se s tím setkal už dávno, že najednou po mně někdo chtěl, kolik tam budete mít toho ježdění v té hře třeba. Já jsem tak koukal, říkám, koho to zajímá, jako. No a pak jsem jako zjistil, že to vlastně není špatná věc, protože když už třeba programujete nějakou poměrně komplikovanou vlastnost. To znamená, já nevím, budete mít ve hře nějaký strašně namakaný systém používání nějakého předmětu nebo nějaký minihry, tak je docela trapný, když to pak za celou tu hru použijete jednou a někdo s tím strávil 2 měsíce času. Takže prostě najednou z této analýzy potom můžete zjistit, kolikrát jste to využili a jestli by to nestálo za to použít víckrát. A tady vám teďka chci ukázat právě trošku, jak to děláme my. Je to vlastně systém, který jsem si tak nějak vymyslel já. To je několik stránek, je to teda scenzurovaný, aby nebylo vidět, co to bude za hru. A tohle je vlastně taková úvodní stránka questu, na který je teda vidět overview toho questu, to znamená, že člověk, který hledá něco, si může v tom overview najít velice snadno, jo, to je o tom, tam to nenajdu. Můžete to prostě potom spastovat dohromady do jednoho dokumentu, ty overview všech těch questů, a máte prostě obsah hry, kterou děláte, a nemusí pak někdo procházet, všechno si to číst. Prostě každý, kdo vytvoří nějakou misi, napíše, o tomhle to je, tenhle ta mise, tady si to všichni přečtěte, pokud vás to zajímá, čtěte dál. Dál tam máte nějaké podmínky, jako po který misi se to nachází, jaký podmínky to musí splnit, aby to fungovalo a podobně. Pak už záleží čistě specifika vašeho projektu, jestli třeba tu máte ve hře, že jdou plnit mise více řešeníma, tak tam můžete mít tohleto. Máte tam mít, jestli hráč může dělat alternativní rozhodnutí, jestli to má nějaký vedlejší questy, kolikrát se tam co děje, jaký za to dostane experience. To záleží už jako v celku na tom, co děláte za hru.
Tohle je samotný popis, takhle to vypadá u nás, teda, když popisujeme ten obsah. Máte tam několik různých formátů, to znamená, že na první pohled je rozeznat, co je animace, co je hra, co je nějaká poznámka, kterou bych si měl přečíst, pokud mě zajímá, jak se to třeba bude ovládat, nebo nějaká reference na nějaký výzkum nebo něco podobného. Jenom tak decentně tam mám nastíněný některé důležité dialogy, aby se to jako nezapomnělo nebo tak. Zase je to černý, normální je popis hry. Vidíte tam nějaký červený číslička, který označují místa v mapě, kde se to odehrává. To nahoře je jenom takový jako náčrt toho, jak ta lokace, ve které se to bude odehrávat, vypadá. Pak tam máte objektivy, máte tam savey. V zásadě v tomhle tom se dá poměrně velmi snadno orientovat a každý, kdo se na to podívá, si tam může najít přesně to, co hledá a nemusí se zaobírat tím, co ho nezajímá. K tomu je pak doplněná takováhle mapka. Tohle je mapka založená na skutečné lokaci, se dá říct. A tady vidíte ty číslička, takže někdo prostě vidí, jo, tamhle má mít prostě do baráku, ten je jednička, ten bude tady, jo, cesta vede tadyhle tudy. Všechno je to prostě v celku jasně definovaný. Tohle je lokace, která se jinak v týře prakticky nevyskytuje, takže v celku jako ta mapka není nějak extrémně detailní. Tohle je ta analýza té mise. Takže v prvním sloupci vidíte, to je vlastně analýza gameplaye, tam je rozepsaný všechny objektivy, nebo všechny úkoly, co ten hráč musí plnit. Typ, jaký to je typ hratelnosti. My tam máme různý druhy plynutí času, takže jaký je prostě plynutí času, jestli prostě v tu chvíli ten čas je real time, nebo jestli to je nějaký time limit, že musí to splnit do nějakého úkolu. Máme tam i odhady nějaké trvání těch jednotlivých úkolů, takže pak víme, jak asi ta mise bude trvat dlouho, jako hodně nahrubo. Následně tam je teda nějaká databáze, protože vy musíte vytvářet databázy těch věcí, co v té hře budete mít. Každá věc, každý charakter, každý předmět má nějaký properties. To znamená, že předmět může mít nějaký staty, že, jako, jaký má damage, kolik stojí a podobně, jako má váhu. Postavy mají samozřejmě nějaké nastavení, jako jaký pro AIčko a podobně. A tímhle tím vlastně vkládáte ty asety, se tomu říká, do databáze, vytváříte prostě tu věc. Ideální je, když to je celý nějak v cloudu, jako online, takže když vytváříte novou postavu, tak už vám to nabídne stávající postavy, aby tam nevznikaly duplikáty a podobně. To samé prostě platí pro lokace, pro předměty. Takže ve výsledku máte velmi jako ucelený přehled o tom, co vlastně děláte, kdo to dělá, kdo tam co vložil, jak to funguje a podobně. A následně prostě se tady soustředím na nějakou úplně detailní už lokaci, takže tam jste viděli někde dolů na té mapce, že tam byl mlejn, tak tohle je prostě plánek mlejna. Normálně to třeba dělám já, když mi záleží na tom, aby to nějak konkrétně vypadalo, a tohle je prostě místo, kde se neodehrává žádná jako přestřelka nebo něco, takže tohle dělal náš koncept artista, který má najetej prostě historický fakta o tom, jak vypadaly středověký baráky a podobně, mnohem líp než já. Takže vytvořil prostě, opravdu si naštudoval, jak vypadají mlejny ve středověku a vytvořil prostě nějaký koncept mlejnu. Udělal takovouhle mapku, kterou si pak vezmou grafici a budou to opravdu takhle přesně dělat. Tady máme nějaký koncept toho, jak ta konkrétní lokalita od toho samého člověka, jak ta konkrétní věc bude vypadat. Takhle přesně vypadá ve hře a opravdu to není jako nějaký tady, abych tady dělal machry, ale 90% věcí, co máme, a máme jich hodně, tak takhle máme nakreslený každou tu věc, co budeme dělat, od oken po baráky počínaje, jak budou vypadat. To znamená, takových artworků máme prostě desítky až stovky. Plus ještě máme potom rozdělaný nějaký náhledy, jak to teda vypadá. Jenom tak pro zajímavost, ten grafik vlastně si to třeba dělá sám ve SketchUpu, takže on si může vzít to místo, ve SketchUpu si tam naházet nějaký kostky a pak to jenom jakoby dokreslí prostě do toho 3D, do té 3D skeče, takže to vypadá potom i velmi, je to jako velmi přesná reprezentace opravdu toho, co potom bude vidět. Tady něco o nástrojích. Ten designer typu mě, já se přiznám, neumím skriptovat, trošku dělám grafiku, ale co se jako programovatorských skillů týče, tak jsou naprosto nula. Od game designera, který dělá nějakou celkovou tu věc, tak je to celku, se to dá ještě akceptovat. Takže nástroje, který používá samozřejmě Office, ať už jakýkoliv. Já si myslím, že Microsoft je nejlepší teda.
Docela nám vyhovují ty cloudové funkce. Následně teda problém je, že se spoustu věcí nedá psát do jednoho dokumentu. To znamená, máte nějaký příběh, máte nějaký mise, máte pro nějaký popis level designu a těžko prostě slepíte level design a scénář do jednoho dokumentu, což je jako dost velký průšvih, protože ve výsledku všechny ty dokumenty mají tisíce stránek a vy třeba změníte něco ve scénáři a následně to musíte měnit v misích, takže musíte editovat třeba a pak ještě v těch databázích, které jsou někde v Excelech nebo někde na nějakém cloudu. A takže vlastně někdo změní jeden dokument, nezmění ty další dva a už to máte rozsynchronizovaný a je to celý v prdeli a je to docela špatně. Dost často používáme jaký mindmapy, chatmapy na větvený dialogy, ale je to takový dost překombinovaný programek. Samozřejmě Photoshop nebo cokoliv, ve kterém budete vytvářet nějaký mapky. Tužka papír se pořád ještě někdy hodí. Já dost jako používám OneNote, což je zase opět super cloudová věc na poznámky, které jsou pak přístupné všude. Ale jak jsem říkal, problém je s tím obrovským rozsahem toho všeho, že musíte synchronizovat několik design dokumentů dohromady. Máte scénář, máte game design, máte level design, máte databázy a ve všem se některé informace duplikují a je strašně těžké to synchronizovat. Proto teda já jsem zvyklý to dělat tak, že nejdřív se napíše game design, pak se napíše level design a teprve potom, když už je ta hra vlastně skoro hotová, se začne psát úplně ten detailní scénář, ve kterém budou ty dialogy založený na tom, co v té hře opravdu je, aby se nemusel scénář přepisovat pokaždý, když se skripter rozhodne, že změní počet panáků, protože je to moc těžký nebo něco podobného. Ale my, to je super věc taky, strašní borci jsme, my si děláme vlastní program na psaní designu. Ono jich pár je třeba ten chatmapper, je nějaký Navigo, což je docela sofistikovaná, ale zase možná příliš složitá věc. Takže my si vytváříme něco jako vlastní Word na designy, který bude celý v cloudu a bude možný vlastně všechny ty věci psát dohromady. To znamená, já v tom budu moct psát scénář, budu v tom moct psát design, budu rovnou moct vytvářet itemy do databáze, bude to všechno online, takže když vytvořím item, tady mám řezníka, vytvářím postavu řezník, dám create new, tamhle vpravo mám prostě tabulku s jeho parametrama, to udělám, dám save a můžu to hnedka strčit, někdo může řezníka vzít a hnedka ho strčit do hry. Takže si vytváříme takovýhle tool, tohle je mockup teda, ale v zásadě už máme takovou první, ne úplně funkční verzi udělanou a vypadá to, že bychom to mohli, jako bojíme se toho, že za rok zjistíme, že to je strašně rozesraný a nejde to používat, samozřejmě. Ale zatím to vypadá, že by to mohlo fungovat, protože zas tak náročná věc to není. Takže pokud všechno půjde dobře, tak my budeme dělat naši hru v tomhle toolu a eventuálně jsme si říkali, že by možná stálo za to potom nějak publikovat veřejně. A vyšlo mi to úplně krásně, takže tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct. Čímž teda bych vám chtěl poděkovat, když dobře půjdou věci a budou peníze, tak budeme možná na jaře nabírat nové zaměstnance, takže se na některé talentované z vás bych se i rád těšil. A doufám, že vám to teda přineslo jako nástin, nejenom jak se dělá, jak se to teda v praxi dělá. Doufám, že to děláme dobře, co nejlíp umíme a že teda pro ty, kdo to zajímá, tak mají nějaký z tohohle nástin toho, jak asi to funguje ve větším studiu, řekněme, jak prostě ta funkčnost je, jak se na to třeba i připravovat, pokud o něco takového mají zájem. Takže díky za pozornost. Ještě vám děkuji.